Od ranních hodin se desítky lidí začaly shromažďovat v sobotu 25. října 2014 na hrázi rybníka Březovka v Aši. Nikdo si nechtěl nechat ujít tradiční akci pořádanou místní organizací Českého rybářského svazu Aš. Tvrdá práce při výlovu vynesla na 1400 kusů kapra a 56 štik. Celoroční péče o chov ryb přinesla své ovoce. Na místě měli návštěvníci možnost si koupit čerstvé ryby. Prodalo se 150 kg kapra a 45 kg pstruha. K vidění byl i jeseter sibirský nebo tolstolobik. Na místě bylo připravené i občerstvení, které mnozí využívali. Zejména pro děti je výlov nezapomenutelným zážitkem a poučením. Tak tedy Petrův zdar pro další roky ašským rybářům.